things have been, no. The way that things have been, no. Second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the sail, I'm the master of my CEO. The master of my CEO. From a young age, taking my soul king to the masses, writing my poems for the few that look at me, tricking me, shooting me, feeling me, singing from heartache. From the pain, taking my message. From the veins, speaking my lesson. From the brain, seeing the beauty through the... Tam, tam bys to nedal, musíš to mít ten čubík, musíš mít tady. Tady musíš mít čubík, co můžeš potom do kelímu. Děkuji to šimos. No, dej to ale úplně na to zasunout. No, a to... Musí řícovat. Všechno máme nachystané, těšíme se, až přijdou lidi a uvidíme, jak to bude, jestli to bude na pláštěnku, na deštník nebo na tričko. No. Tady bude natáčet za film, že to tady děláme tak jako to je na blok, to je pro osu, jak si začne hrát. Jo, to se rozbude. Za ty jdeš, jo, na kaviár. Drž. Já je, co blbneš, co blbneš? Já už tolik kafy tu nemám, ty jo. Už ty si tam tak šíš. Ty se sepeš jak zůd. Co je s tebou? Ty jsi přibral, ty jsi viděl. Ne, nepřibral, zahnil. But they never did ever, they're dubbing and flowing and pivoted, pivoted till they broke open and rained down like... Máme jednu hezký náminku, Beší, tak to je fajn. To se dobře prošli. Díval jsem se na to, jako vždy jsem hovořil s Možnovem, takže nás to postihne tady maximálně 2 hodiny, kolem 6. hodiny, 5.6. Ale jako zásadní je to, že prostě nebude líp celou dobu akce, jak to vypadalo ještě včera večer. Stávka zahájena. Zdravím vás, zdravím všechny vlevo, z vaší strany vpravo. Jsem rád, že jste přišli i za takhle deštivého počasí, i když nám tady asi tak 23 let pořádně nezapršelo, tak dneska to přece jenom přijít muselo. Čeká nás nádherný večer. Po 2 letech, kdy jsme vlastně nemohli skoro vůbec nic, maximálně jsme mohli sedět v garážích nebo v obývácích a mohli jsme na sebe se koukat. Jsme váhali, jestli budeme nebo nebudeme dělat jako za mladá, ale protože ta síla vás mladších byla tak silná, tak jsme si řekli, že to prostě ještě jednou, možná ještě jednou a možná ještě někdy uděláme. Takže letos jsme rádi, že tady jsme opět znovu. A je to už po 24. minus 2 covidové roky, jsme tady jako za mladá. Takže hezké odpoledne vám všem, co jste přišli. Ahoj. 3, 2, 1. Michal Nesadba! Ahoj. Úžasný uvítání, jste tady všichni?
A já vidím tu svoji generaci tamhle vzadu, ano, těm už je 18, 19, 20, 25, maminka 32. No všichni se dívali na kouzelnou školku, zavolejte ahoj! Kdo bude mít první ruce nahoře? No ještě ne, ty pobleto. Až řeknu tak, to jsem ještě neřekl. Až řeknu, já to teďko neřeknu, tak můžete dát na ruce nahoru, vyhrajete dárek světový vynález. Samý chejte! Takže za 15 minut tady před pódiem jedeme v finále beerpongového turnaje, který probíhá už od 15. hodiny v naší relax zóně. Kdo chcete fotku s Michalem nebo podpis? Je tady pro vás. Beerpong znamená prostě pivní pong. Říkám to dobře? A víte, co je pong, chlapi, jo? Pong je takový ten pracovní stůl. Takže nevím, jestli to pochází od slova pong jako pracovní stůl, na kterém se pilo pivo, víc než se pracovalo, anebo je to od toho ping-pongu. Jak to je, jo? Jako za mladá, jako já doufám, že aspoň tamhle nahoře na tribuně. Slyšte, pro ženy, já myslím, že já přes ty černý vlivy moc nevidím, ale myslím, že nějaké ženy tam u vás jsou krásné, charakterní, věrné a tak dále. Ženy, jste tam! Ženy! Myslím, že takhle, tak ano, jako když přijde Summer Issa, zhruba tato poněna. We'll be right back.
Tam je plno na hajzlu. Dámy a pánové, přivítejme velkým aplauzem a chceme vás slyšet, pojďme na to! Přichází legendární parta, která je nenormálně normální, naprosto fantastická s úsměvem a jmenuje se C.I.P. Pro vás překvapení. 10, 8, 6, 4, 2. Je zetem 2022. Ahoj a hezký večer. Za chvíli Čirablánek, Illegal Band. Užijte si to. Já mám krajzlovou čepku. Děkujeme, hezký večer! Bomby! Máňu, řekni, když se všechno vnímá, tak to rání hvězdu, vůbec nevnímá. Krása, převáně krásná, a proto ke svýmáně, převáně často je zvyhledí. Krása, převáně krásná, u máni převáně si prostě lepedí. A na na, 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 dobrý večer, zdravím vás ve Slatině, zase se tady vidíme, to je samozřejmě dobře. U nás si pod tou střechou hýbeme se, i když sedíte trošku. No, tak to má být, dáme na druhé straně taky. C,
to vidět, hej papi, jsme se měli všichni. Tak jdeme do refrénu a teď. I can't stop the